Bude s celým patrem koupelny? S celým patrem. Takže jenom kluci s klukama, holky jo, s holkama, jo, nebo dohromady? Ne, dohromady ne, nebylo. Že by hodil holky, měli záda, jo. To byl výborný benefit, ne? Ta škola byla tak těžká, ale ve finále mi pomohla nemyslet tolik třeba na to, když se nedařilo v hokeji. Takže bylo to těžké, ale zase mi přijde, že je fajn, když hráč nemusí myslet pořád jenom na hokej, když tam má jiné věci okolo toho. Najednou se mi jako otevřelo to, že je to vlastně nejlepší cesta, že si koupím 4 roky minimálně jako rozvoje toho hokeju a přitom si udělám toho ještě developmentu, který ty toho developmentu, přesně tak. A ještě když jsi třeba žádný biologicky pozadu, že jo, nebo ano, prostě, že jo, nemáš takovou ano kvalitu, jakou by si chtěl mít. Určitě a plus si u toho udělám jakoby vysokou školu, kterou už mi nikdo jako neupáře a prostě dá mi to do života takových zkušeností, že byla to pro mě jako další challenge prostě. Ahoj a dobrý den vám všem, kteří jste si naladili nový díl podcastu Zimák. Dnešní díl se dá shrnout do 4 písmen NCAA. Jak jistě víte, NCAA je kolos amerického univerzitního sportu se zhruba 600 000 sportovci, z toho 2000 hokejistů. A já jsem rád, že dnes ve studiu máme 2 zástupce české školy, když česká škola v minulé sezóně tam bylo 6 hráčů, takže tady máme celou třetinu, dá se říct. Takže v našem Zimáku vítám Jardu Chmelaře, donedávna útočníka Providence College, jenž má v kapse novou 3letou smlouvu s New York Rangers a v kapse má taky stříbrnou medaili z mistrovství světa 20 loňských. Ahoj Jardo. Ahoj, děkuji za pozvání. A vítám taky Ondřeje Pšeničku, útočníka působícího na prestižní Cornell University. Ahoj Ondřej. Ahoj a děkuji moc za pozvání. Chybět samozřejmě nemůže náš tradiční host Radek Duda, dovednostní trenér, poslední době populární zejména na Pardubicku se svými žaludy. Ahoj Radku. Ahoj kluci, Míro ahoj. A samozřejmě já ze středního odborného učiliště, rozumíš, nevím jak seš na tom ty, to ale máme tady vysokoškoláky. A možná Wofous dál. Wofous dál, jenom o motorák. Tak uvidíme. Pánové, když se řekne NCAA, co byste řekli, jak to na vás působí, tahle instituce? Tak velká prestiž. Já bych asi začal tím, že když se řekne NCAA, tak si představím spojení sportu, který vás baví a se vzděláním. A k tomu zároveň tvrdá práce. To jsou asi 2 hlavní věci, které se mi vybaví, když se řekne NCAA. Co myslíš? Bych asi jenom dodal, mě napadnou profesionální podmínky pro rozvoj jak ve škole, tak právě v tom sportu, který děláme. A spoustu možností potom, co to otvírá dveří. Řekli byste, že vás něco překvapilo během toho působení, něco šokovalo? Nebo je ta představa odsud na tu dálku je zhruba stejná? Tak určitě tam byla spousta věcí, co mě překvapila. Začal bych tou kulturou, protože přece jenom člověk tam jde a tráví tam najednou veškerý svůj čas. Každý den tam je s těma Američanama, Kanaděnama a přece jenom ta kultura je trošku jiná, takže to bylo asi ze začátku trošku, na co si člověk musel zvykat, kromě jazyka samozřejmě. A další věc, která mě překvapila, byla určitě to, že šel jsem tam do toho s tím, že jsem viděl, že to bude náročný, ale nečekal jsem, jak těžký bude ten time management a jak důležitý to hlavně je. To byla asi jedna z věcí, na co jsem si zvykal, co mě překvapila, že fakt člověk si musí vážit každý minuty a neprolelkovat to tam, protože ho to potom v budoucnu dožene. Ať to je už asi i ten záměr, že ti do toho skáču, viď? Ano, ano, přesně. Nelelkovat. Vidíš to podobně, Ardo? Vidím to rozhodně podobně. Já jsem s tím měl sám problémy ze začátku, že první semestr jsem si tak jako oťukal. Něco jsem odevzdal jako na poslední chvíli, ale potom, když už se člověk do toho jako zajede, tak už to je takovej denní chleba. A jediné, co mě ještě překvapilo, já jsem šel pěkně z bydlení o samotě, jsem šel do pokoje s 3 klukama na kolej a musím říct, že to je docela jako challenging. No. V čem nejvíc, pokračuj. Byli pořádný, jo, uklízeli. No úplně nejvíc, jakože kamarád ten si vždycky tam zahodil takhle kupu prádla, vždycky si z toho něco vytáhl. Prostě, že jako Tíral je to, ponuškama, no, když se jako sejdou prostě kluci, co mají jiný standard, jak to může být občas to, ale zase na druhou stranu je to sranda, že jako na ten první rok vzpomínám nejvíc, protože jsme spolu byli úplně nejvíc zavřený v tom pokoji, chodili jsme spolu na led a prostě celý den jsme trávili v podstatě spolu s těma klukama, co jsme bydleli. Bali jste se toho propojení učení a hokeje,
člověk má plnou hlavu, většinou hokej, že, aby zaujal, aby v té obrovské konkurenci dokázal prodat sám sebe a do toho ještě vysoká škola. No, tak bylo to náročné, ale zase na druhou stranu si myslím, že ta škola občas vám pomůže nemyslet na ten veškerý tlak, co je okolo toho hokeje. To znamená, kolikrát ta škola byla tak těžká, ale ve finále mi pomohla nemyslet tolik třeba na to, když se nedařilo v hokeji. Takže bylo to těžké, ale zase mi přijde, že je fajn, když hráč nemusí myslet pořád jenom na hokej, když tam má jiné věci okolo toho. Třeba no, myslíš jako třeba, že ty, Mamiro, promiň, jdou mi myšlenky, že ty učitelé jsou i tak jako empatický k vám, že vám jo, pomůžou a tohle, že prostě rozeznají, jaký sport, jaký druh děláte a jdou vám vlastně svým způsobem na ruku? To bych úplně neřekl, že nám jdou na ruku, ale když určitě je výhoda, že se s nima rád dohodnou, když za nima jdete, ale je to takže všechno... jsou lidský, jo? Ano, jsou lidský, je jo, to všechno o té komunikaci, ale nedají vám nic zadarmo, není to, že jste prostě hokejista, že vám dají za každou cenu Ačko, jenom z toho, kvůli tomu, že hrajete sport, ale určitě jsou příjemný, když s nima pravidelně komunikujete, tak mám vyjdou kdykoliv stříc, ať už třeba s posunutím testů, nebo tak něco, takže v tom je to velká výhoda určitě. Jaro, ty? Já jsem byl ve Finsku a dělal jsem střední online, tak pro mě to bylo jako úplně zase něco nového, že jsem se jako vrátil do lavice a bylo to prostě jak na základce. A musím říct, že jakoby ty učitelé byli lepší než na té střední, že jakoby já jsem to dělal online a v tom Finsku mě přišlo, že mám ještě méně času na tu školu, než jsem měl třeba v Americe. A tam ty učitelé byli takový, že jako, no my tady máme dalších 10 a ty to zrovna zvládli. Mm-hmm. A jakoby nezajímalo, že já jsem zrovna třeba měl něco jinak nebo jasně. Tak. A na té univerzitě to bylo takový, že oni, my tam přineseme papír a oni přesně vědí, kdy jako odjíždíme, kdy nebudeme ve škole, tréninky, jo, kdy máme tréninky, zápasy, přesně jako vědí a prostě potom, když mi s nima, jak říkal, Ondra, tak držíme kontakt, tak potom je to jakoby jednodušší. Jak vypadá váš klasický sezónní den, když to tak řeknu, nebo školní den, to propojení toho hokeje, kdy vstáváte, kdy jdete spát? Tak třeba nemáte zápas, máte tréninkový den. Tak já jsem si první semestr třeba jsem si začal dávat hodiny jako už od 8:30. Od toho jsem potom už odpustil, protože to bylo pak už jako náročný, že člověk musel stávat teďka v té kafetérii, školní bylo narváno. A prostě šel jsem třeba na hodinu, pak jsem měl třeba půl hodiny pauzu, pak jsem šel zase na druhou, měl jsem třeba klet 2 a potom se jdeme na jíst s klukama, máme tam jako stůl, kde prostě jako většinou chodí, jako hokejisti chodíme. Jo, máte svůj hokejový stůl. No, v podstatě jo. A potom spolu jdeme na trénink, tam jsme, nevím, třeba dejme tomu do 4. Nějak. Potom se jdeme na jíst a pak máme třeba hodinu po a zase do kafeterie, jo? Jdeš zase. Všechno děláte, všechno jídlo se vlastně odvíjí v nějaký kafeterii, jo? Švédský stoly, nebo prostě nějaký menu, co si prostě zvolíte. Platí se za to, nebo prostě to máte všechno gratis? Podle mě, když máš jakoby stipendium, tak máš všechno jako v tom zahrnutý, ale můžeš mít různý plány. Třeba někteří, co třeba jsou starší, jak bydlejí už jako mimo kampus, tak mají třeba, že můžou tam jenom jednou denně a zbytek si jako vařej. Ale já jsem to využíval úplně, že jsem jako nemusel se stresovat, vždycky jsem tam přišel, mohl jsem se najíst kdykoliv jsem kampus chtěl, je jako ubikace, jako kde prostě bydlí studenti, jo, aby jsme našim obsahem. A taky vlastně na kampuse jsou všechny ty vlastně sportoviště a ty studijní. Takže vlastně město budovy, ve městě. Ano, přesně tak. Město ve městě. U tebe je to stejný, Ondro? Plus-minus? U mě je to plus-minus stejný, vlastně ono se to hodně liší, jestli to je před sezónou, během sezóny, jestli to je zápasový den, ale když bych měl říct takový ten klasický třeba pondělí, tak my teda máme většinou od 6 ráno posilovnu na hočku a půl, což je nepříjemný, to znamená od 6 do nějakých 7:30, potom většinou spěchám domů, se vyspat třeba na 30 minut a udělám si snídaní. Od nějakých, já většinou to neměl teda takhle brzo, ale většinou jsem si to dával třeba od 10, jsem si dal 1 hodinu do nějakých 11, pak třeba 11:15 až 12:15, ještě 2. hodina, potom taky buď si jako uvařím doma, anebo jdu do nějaký jídelny, protože na tom kampusu jich tam máme víc, tak do jedné z nich třeba si zajdu a většinou mám tak 2 hodiny denně, no, školy. Někdy třeba
tři, ale spíš jakože většinou to jsou dvě a do toho pak třeba dělám nějaký úkol, je hočku a půl. Vychází to tak, že kolo půl třetí, nebo takhle druhý jdu na zimák, kde se v rychlosti nějak rozcvičíme a pak máme skills tréninky a pak hlavní trénink, potom máme třeba nějaký ještě rehabilitace, takže většinou končíme v nějakých 7-8 a pak akorát cestou z tréninku se stojíme v nějaký jídelně, takže do domů se většinou stanou třeba v 9 a když se musí dát něco do školy, tak se to udělá, ale kolikrát člověk má pak čas třeba trochu zrelaxovat, podívat se na nějaký film nebo tak něco, no. Záleží, jestli je zkouškový období nebo ne, ale tohle je plus minus ten program. Když je to zkouškový období, tak musíte zvolnit trošku v tom hokeji, nebo to neexistuje? Není šance? Ono, já teda nevím, jak to máte vy, ale u nás teda zkouškový období je vždycky během nějaký pauzy, že je to vlastně v prosinci, yeah. Kdy je ten winter break, takže to máme zkouškový, to znamená, tréninky jsou, ale není to v takovém presu, je to docela flexibilní, ano. A je to vlastně drcení se. Takže je to celodenní se drcení. I trenér na to přikládá váhu, jako jo, že máte zkouškový a trošku zvolní. A oni na tu školu celkově jako tam přikládají úplně jako tu největší váhu, že jakmile se někomu nedaří, tak ono tam i musíš mít nějaký jako průměr, když nemáš průměr, tak už nehraješ, nebo prostě seš mimo tým, nebo. A to je ten týden, no. Potom vlastně od když začne ta sezóna znova po té pauze, což je někdy 27. prosince do nějakého, jestli se nepletu, 20. nebo 25. ledna, není žádná škola, takže to je zase jenom hokej, to nás většinou drží na zimáku třeba 6-7 hodin. A pak od toho 25. ledna začne znova škola, ale jak říkám, ono než se to rozběhne ta škola, tak to není tak náročný. To se dá a potom další zkouškový období je už po sezóně. To je výhoda, no. Kluci, za mě asi ta nejdůležitější otázka, protože spousta mladých kluků nás poslouchá, rodičů, jo, a prostě myslím si, že jste takový průkopníci toho a budete prostě otvírat dveře dalším a dalším hráčům a nebo lidem, kteří budou chtít jít na jiný prostě college a na jiný sporty. Kdy a kde vám utkvěla v paměti myšlenka jít na college? Kdo byl tím průkopníkem, nebo proč jste to zvolili? Jo, tu cestu. Já jsem to měl tak, že já jsem byl ve Finsku a dělal jsem tu online školu. A měl jsem jí jako plný zuby. Že jsem jako všem říkal, to není možný, že bych jako šel na školu. A potom jsem se jako začal bavit právě s advisorem v Americe a spoustu lidí jako začal jsem, třeba s Andrejem Šustrem jsem se spojil a ptal jsem se jako, jak to tam chodí. A najednou se mi jako otevřelo to, že je to vlastně nejlepší cesta, že si koupím 4 roky minimálně jako rozvoje toho hokeju a přitom si udělám toho ještě developmentu, který ty toho developmentu, přesně tak. A ještě když jsi třeba žádný biologicky pozadu, že jo, nebo prostě, že jo, nemáš takovou kvalitu, jakou bys si chtěl mít. Určitě a plus si u toho udělám jakoby vysokou školu, kterou už mi nikdo jako neupáře a prostě dá mi to do života takových zkušeností, že byla to pro mě jako další challenge prostě. No. Jo. Ty Ondro. Já jsem se k tomu dostal pomocí takové náhody, vlastně přes známýho jsem dostal pozvánku, tehdy mi bylo 15, na USHL Combine do Ameriky, tak jsem si říkal, že to bude skvělá zkušenost, jel jsem tam a vlastně to bylo poprvé, co jsem se setkal takhle s nějakou jako myšlenkou toho, že se dá fakt ta škola skloubit s hokejem, který je na vysoké úrovni. Tak jsem si o tom začal zjišťovat víc, co je všechno potřeba, jaká ta cesta k tomu je a dával jsem si jednotlivý cíle. No. Věděl jsem, že za každou cenu musím makat, abych se nějakým způsobem udržel v reprezentaci, aby si mě třeba všimli z nějakých těch juniorek amerických, což se mi poštěstilo, všimli si mě a šel jsem tam do té USHL na ten jeden rok před covidem vlastně. A to jsem věděl, že je první cíl, protože z USHL je největší šance dostat se do toho NCAA. A no a jakmile jsem byl v tom USHL, tak jsem zase další cíl byl jako makat a hrát co nejlíp to jde, aby se mi nějaká škola všimla a což se stalo. To znamená, jak říkám, dozvěděl jsem se o tom v 15 a tak nějak jsem si dával jednotlivý cíle. Taky jsem se snažil držet si nějakým způsobem dobrý známky ve škole, protože to je taky k tomu potřeba, nejde se soustředit jenom na hokej a očekávat to, že vás
že vlastně díky tomu hokeji se dostanete na jakoukoliv školu, nějaký ty známky k tomu potřebujete mít i z té české školy, takže takhle jsem se k tomu dostal. No. Klíčově stipendium, je to automaticky na základě těch hokejových dosavadních výsledků, nebo jak tohle probíhá? No, Kord, vlastně oni jsou ty dvě ligy v Americe, D1 a D3. A v D1, jestli se nepletu, tak dávají vlastně všem hráčům, Kord jako mezinárodním hráčům, když tam chtějí, tak dávají stipendia. Mm-hmm. Takže je to většinou plně hrazený. Ty D3, tam je to trochu jinak, protože D3 jsou známí tím, že nedávají stipendia, nicméně dávají takový, oni tomu říkají finanční pomoci. To znamená, to oni rozhodují na základě příjmu vašich rodičů. Uh-huh. A tím, že vlastně my jsme Evropani, tak máme obecně ty příjmy nižší. To znamená, tam i když třeba ty školy nedávají plný stipendia, tak můžou dát velkou finanční pomoc, která může být stejně velká ve finále, jak to stipendium. Ono se to akorát jinak jmenuje, ale je to na základě něčeho jiného. Že to můžou dát vysloveně za atletické výkony, ale na základě přímo rodičů. No. Ondro, a když byste porovnali s Jardou, hráli jste třeba někdy jako mezi sebou, jako to NC, tu jedničku proti té trojce, nebo vůbec nepřijdete do kontaktu, jo? Vůbec. My jsme třeba, protože většinou tam je třeba jeden nebo dva týmy, který se snaží jakoby vybudovat ten program na tu D1. Aha. A třeba teďka to byl Stonehill College. Mm-hmm. A jsme s nima hráli jednou, ale prostě mají to... Je to strašně těžký, protože ty hráči, jak nemají ty stipendia, tak tam prostě nejdou tolik a nemají takovou kvalitu, tak prostě tenhle rok jakoby jezdili a prostě dostávali, vyhráli jeden zápas. Mm-hmm, jasný. Jo, ale prostě takhle potom jakoby se ten program prostě vybuduje, mm-hmm. že potom se zařadějí, když už mají nějakou kvalitu, tak se zařadějí do nějaký z těch divizí a jakoby můžou tam hrát, ale je to podle mě jako jeden klub za kdo ví kolik let, no. Jako to trvá, než ten program se nějak jako vybuduje na ten level, aby jako mohl s ním jako bojovat o body. No. Ta hokejová výchova, řekli jste si, že šlapnu sem vedle nějaký chvíli, nebo naopak vůbec? Je to tak špičkově vychytaný, zařízený, že absolutně věříte tomu systému, který vůbec tam funguje? Já jako musím říct, že jsem si lepší cestu asi pro sebe jako vybrat nemohl, protože fakt jako dalo mi to tolik zkušeností jak do života, tak do hokeja, dalo mi to. Měl jsem tam spoustu času, necítil jsem na sebe žádný tlak, že jestli tenhle rok jako to nebude na to, aby si mě všiml nějaký jakoby scout a řekl, hele, už je jako připravený, tak nevím jakoby, jak bych pod tím reagoval, taky kdybych věděl, že třeba za rok už budu overage v juniorce a třeba by se mi nepovedla sezóna zrovna, nebo by se mi stalo zranění. Prostě za mě jako super nákup toho času a toho developmentu, že v těch kolika se vychází, ve 23, nebo no, jo, ano. Nějak tak prostě pak už ty kluci jsou narostlí, mají ty skills prostě a mají tam spoustu... Jsou skoro chlapi, že? Ano, mají tam spoustu možností na to, jak na sebe nabalit a prostě ten balíček nějaký a potom s kterým můžou rozvíjet jakoby dál. S tím naprosto souhlasím. Taky ještě teď, když to vidím zpětně, tak lepší cestu jsem si zvolit nemohl, protože šel jsem tam, jak říkáš, vlastně 197 cm nějakých, že to řeknu, zhruba 82-85 kg, prostě nevyspělej, tak já si vůbec nedovedu představit, že bych se v této situaci snažil teďka probojovat, ať už v Americe nebo v Evropě, do nějakého dospělého týmu, víš co. Je to přece jenom velký rozdíl, kor u těch vyšších hráčů, ty dospívají, obecně pozdějiš, no a během těch 3 let, co už tam jsem, tak jsem přibral nějakých 15 kilo, do toho člověk získává zkušenosti, do toho oni si tě nějakým způsobem zařadí do stylu hry, v kterém si myslíš, že bys mohl být úspěšný, ty na tom pracuješ denodenně, vlastně, taky si to nemůžu si to vynachválit, jsou to skvělý 4 roky developmentu, který... Kluci, co je nejtěžší, jako když jste tam, když jako to vezmete, jako když jste přišli, co je absolutně to nejtěžší? S čím jste se prostě bojovali, anebo jste měli největší problém? Já si myslím, když se budeme bavit o hokeji, jo? Já si myslím, že to říká každý, kdo jde do zahraničí, ale myslím si, že ta konkurence, no, že najednou šel jsem z České juniorky do USHL, kde jsem byl jenom jeden rok, ale hlavně pak na té univerzitě najednou pociťujete to, že 10 hráčů nehraje, 10 hráčů je na střídačce
A všichni jsou dobrý, jako to na tom tréninku fakt je to vyrovnaný, že tam není nikdo, kdo by zaostával. To znamená, každý ten trénink je vlastně boj o sestavu. Abys tam vůbec byl. Ano, a ty a hlavně jako ty trenéři nezajímá, že zrovna třeba vedeš ve finále bodování, nebo aspoň u nás, že můžeš být top 5 v bodování týmu, ale teď on neděláš to, co oni po tobě chtějí. A jako dobře, jeden zápas ti to nechaj, ale uděláš to po druhý, jdeš z přesilovky, uděláš to po třetí a prostě nehraješ. No. Tak jsi mluvil, Ondro, o těch rolích, trefujou tu škatulku jakoby? Trefí ty trenéři, co je v tobě a udělají sebe toho hokejistu, jaký bys měl být? Já osobně si myslím, že můj trenér ano, je to samozřejmě o trenérech, ale důležité je tomu trenérovi taky věřit, když by ten hráč měl moc velký ego a myslel si o sobě třeba něco, že je jiný typ hráče a trenéři by se ho snažili zařadit jako jinýho typ, jakože jiný typ hráče. A pak ten hráč by s tím bojoval, tak by to bylo hodně složitý. Ale já si osobně myslím, že u nás ten trenér to se mnou myslí dobře a vidí třeba ten potenciál, který ten hráč daný má, že vlastně u těch hráčů to dokáže ten náš trenér opravdu dobře odhadnout. Takže si myslím, že to trefilo dobře. No. Kluci, kdo vám určuje, jaký typologický hráč byste měl být? Trenér nebo skauti, co mají, nebo prostě asistent kouče, nebo je to nějaký vyloženě coaching tým, který se prostě... To i třeba z debaty nějaký společný? No. Myslím si, že jakoby, že vždycky, když třeba někoho takhle berou do té školy, tak si prostě jako všichni trenéři sednou a prostě podívají se na ty videa, na všechno. Udělají si ten scouting report, jo? Udělej si nějaký obrázek a já jsem tam třeba přišel a jakoby trenér si mě zavolal a koukali jsme na klipy. Prostě hlavní jakoby, coach, jo, mluvil? Hlavní coach, prostě normálně si mě zavolal, začal mi ukazovat. Třeba zrovna v pondělí mu přišel jeden klip na Twitteru a normálně hnedka si mě zavolal, ať se na něj jdu podívat, že jakoby takhle chce, abych hrál, takhle jakoby, že tohleto mě strašně pomůže a chtějí ti jakoby, dávají ti ty rady. Samozřejmě, když mu řeknu, hele, tak to si nemyslím, tak jakoby mě to nic nedá. Takže to je jako kdybych šel s Durákem na let a řekl mu, hele, tady já nebudu brát ten puk od mantinelu, protože jako já si tady jsem technický. Tak jako by v žádném případě mi to nic nedá, prostě samozřejmě se nemusí ten trenér vždycky trefit, ale myslím si, že většině případů jakoby na těch hráčích jim záleží a snaží se udělat to nejlepší. Víte, co ty trenéři mají za sebou, že byste si googlili trošku, jakou mají minulost, kariéru? Jo, já jsem si ho tak nějak, myslím, že negooglil, ale vlastně během toho času, co jsem tam byl, tak buď jsem to slýchával, nebo jsem o tom čet, než tam máme knížku v kabině, takže jako vím, že... Knížku v kabině, to je nějakou, co? Ne, jako knížku máme takovou... Oni stížnosti nebo co? Ne, máme takovou jako trenérovou knížku. Historickou knížku jako Cornelu, takže... A on a kdo tam píše, nebo tam píše kapitán, nebo... Ne, to je jakoby kronika, normálně jako napsaná jako Cornelovská knížka, jako historie Cornel hokeje. Jasný. Takže tam... Už jsem se lekl, že tam je Ondro, promiň, že to skáču, že tam je nějaká prostě kniha stížností, než tam někdo píše, hele, tyvo, ten trenér, to je fakt kokot. Rozumíš, to je blbec, tyvo. Rozumíš, ten pozor na něj, jo, mladý hráči. Ne, to ne, jo. To by asi bylo hodně rychle pryč, kabiny. Ale ne, jako... To Korta samozřejmě vašeho trenéra neznám, ale většinou ty trenéři, co koučují ty NCAA týmy, jsou to fakt jako legendy, ať už třeba NHL hokeje nebo celkově univerzitního hokeje, třeba ten Mike Schaefer, což je náš trenér, tak ten nehrál nikdy samozřejmě NHL, ale už koučuje svoji 30. sezónu v NCAA, to znamená, on těch zkušeností má opravdu mraky a když vám něco řekne, tak to dává smysl a jak jenom tady přidám k tomu, co jsi říkal o tom, že ty trenéři, ty hráči, teda takhle, trenéři si opravdu dávají záležet na tom developmentu těch hráčů, protože oni z nich vlastně nemají nějaký jako obrovský peníze, oni prostě tam mají 4 roky a chtějí, aby se jim v budoucnu dařilo, aby z té školy odešli dobrý a nebyli lidi, dobrý lidi a dobrý hráči, když to vyjde, tak dobrý hráči, tak znamená, ono jim fakt na vás záleží a někdy jsou samozřejmě na vás zlí, jako každý jako trenér, že jsou třeba moc přísní nebo tak, ale to je všude, myslí to dobře a kor na té univerzitě, když vás tam mají 4 roky, jako oni nepotřebují se s vámi jako znepřátelit, že jo, oni prostě záleží jim na vás a dávají a chtějí, aby se vám dařilo v budoucnu. Ale kluci, já když jako vám položím otázku hodně na tělo, kdybyste měli porovnat prostě kouče z NCAA a prostě
kluky, co jste měli, ať už v Evropě, jo, anebo tady v Čechách, jaký máte jako největší rozdíl je v nich, nebo co byste jako použili jedno slovo, nebo jaký souvětí, v čem ty trenéři prostě college jsou jiný, než, anebo prostě kde jste měli nejlepší trenéry? Který vás dokázali rozvíjet. Ta mentalita je jiná. Těžký říct, no. Mentalita je jiná, ale já jsem měl štěstí to, že vlastně na své cestě jsem se nepotkal asi s žádným jako trenérem, kterýmu by na mě nezáleželo. Ano, ať už tady můžu zmínit Jirku Kročáka, Jardu Nedvěda, Richarda Žemličku, vlastně tyhle ty trenéry jsem měl postupně ve Spartě pana Tlačila. Cítil jsem, že ze všech trenérů jsem cítil to, že ať už byli sebe víc přísní, nebo nebyli, tak to byli hokejoví fanatici, když to tak řeknu, a chtěli, aby ty hráči se rozvíjeli a záleželo jim na nich. To znamená, Když ten hráč chtěl, samozřejmě. To znamená, já si myslím, že ten rozdíl mezi tím trenérem, co mám teďka, a dřívějších trenérech, tak je opravdu minimální, že si myslím, že všechno byli kvalitní trenéři a všem na hráčích záleželo, to znamená, já jsem takový to štěstný. Já bych řekl, že taky jako určitě jim záleželo. A třeba ve Finsku jsem jakoby měl jeden rok jakoby s trenérem, ne vyloženě konflikt, ale jakoby já jsem, třeba jsem nehrál tolik a šel jsem za ním a jakože, co mám udělat, abych hrál jako víc, abych prostě byl na oslabení a byl všude. A on mě prostě jako si zavolal, řekl mi, ukázal mi jako prostě, kolik dohrál, že to nebyl takovej rozdíl. Víš, já jsem jako nepídil se potom, jestli jsem hrál o minutu míň, než támhle ten. A ty si chtěl hrát prostě? A já jsem chtěl prostě hrát hodně a myslím si, že jakoby tady ty trenéři, jak už jsme starší, ale tak jsou jako, že za nima můžeš přijít a prostě a je to jako úplně přátel. Jiná, jo, je to úplně jiná konverzace, no. Zároveň si Jardo, že ale v 15 odešel do Finska, mám pocit, bylo 15, to by bylo Ondro 18, když si odešel. 18 jsem šel. Tak se, jako na někoho to může působit, že nevěříte té české cestě. Jak byste tohle vysvětlili? A nebo vy věříte, ale v zahraničí tomu věříte víc? Já bych řekl, že český cestě věřím, jenom bohužel nevěřím tomu, že se to dá skloubit s tou školou, no. A já... No to nejde tady. Jako. No nejde to vůbec, no. No prostě my to pořád tady nemáme a omíláme to tady pořád. A doufám, že někdo z vlády nás bude poslouchat a už se sednou ty bafuňáři a prostě někdo olympiádu. A budou řešit po olympiádě, proč nemáme medaile a prostě když uvidí tady, že program NCW prostě vydedukuje spoustu medailí, tak proč to nedokážeme my, jo? A prostě je tady 21. století. Ale to jsem jenom tak odpočil. Takže o to šlo teda, o to skloubení hlavně. Asi, skloubit, no, prostě, hlavně asi i mít ten čas na ten development, protože já jsem nikdy nebyl hráč, který by byl jako... Jsem byl sice velký, ale nebyl jsem nějakým způsobem jako fyzicky nebo silově napřed. Nebyl jsem zároveň takovej talent, že bych byl vždycky první, druhá linea v nároďáku. To znamená, já jsem viděl, že ta šance v tom dospělém hokeji, když jsem byl mladý, tak neviděl jsem se tam, že bych byl schopný hrát nějakou důstojnou roli v tom dospělém hokeji v Česku. To znamená, pro mě jsem věděl, že nejlepší cesta je postupně snažit se dostat do té NCAA, na tu univerzitu a rok po roce se zlepšovat a dostat se na tu určitou úroveň, z který bych pak do dospělého hokeje mohl naskočit a hrát nějakou důstojnou roli. No. A víc motivace, skvěle umět anglicky, tak ano, třeba taky, jiný taky. Svět poznat, nový kamarádi. Jo. Jarda. Čiže, no já jsem odešel vlastně v 15, jsem přišel ve 12 do Liberce a pak z Liberce jsem šel do Finska, ale já Proč jsem jsi odešel ještě... z Liberce do Finska? No však. Z Liberce se neodchází. Já jsem, že v té situaci, co já jsem nehrál 8. třídy a pak jsme přešli do dorostu, já jsem hrál většinu sezóny v Bčku dorostu a prostě jakoby tam v té době, co já jsem tam hrál, tak ten kvalitní, jakoby ten drop byl jako šílený oproti extralize. Jasný. A tak jakoby jsme to prostě s taťkou, jsme se o tom bavili, co by jako bylo nejlepší a přemýšleli jsme o těch cestách, protože potřeboval jsem někde jakoby, abych se ukázal, abych jako dostal zase trošku... Ty jsi zvěřil? Věřil jsi, že můžeš mít lepší jídlo? Jo. Věřil jsem si, že jako můžu mít lepší jídlo, přesně. A potřeboval jsem jakoby... A to v Liberci neviděli, nebo jako... Já... Nebo takhle my jsme... Já jsem nějak o tom jako nepátral, ale prostě neviděli jsme to, protože to ještě, když mě bylo 15, tak to bylo spíš jakoby, jasný. Že taťka jako všechno řešil. Jasný. Ale neviděli jsme tam takový ten potenciál, že bych
právě, že bych jako jednou byl ten, co by mě povolali do Ačka nebo tak, prostě už jako v dorostu to bylo vidět, že některý kluci jako chodili nahoru. Jasný. A já jsem, když už jsem měl být v extralize, tak už tak jsem hrál v Bčku. A prostě potřeboval jsem nějaký jako prostě adrenalinový shot, aby, abych jako se do toho zapálil. Nějaký, a prostě, nějaký kick, nějaký, jo, prostě nějaký kick, něco nakupnutí tvý kariéry a prostě změnu. Prostě buď se to povede, prostě vsadit all in. A já jsem jel, předtím jsem jel na kemp do Ameriky nebo do Kanady, kde bych měl hrát jako AAA, taky střední školu. Ale tam jako to nějak nedopadlo, protože tam jsem byl se staršíma klukama, nemělo to takovou, takovou kvalitu, co jsem čekal. A pak jsem přiletěl na den domů a letěl jsem do Finska. A tam jakoby jsem přišel na let s těma stejně starýma klukama a dávalo mi to zabrat jako prase. Ale zaujmul jsem je tam a potom už jakoby se to odvíjelo od toho, co já jsem cítil, že mě, cítil jsem, že ve Finsku mi to dá prostě víc. Takže vlastně jako Finsko, Finsko tě nakoplo jako svým způsobem, že jo? Určitě. Když byste měli říct těm adeptům, nebo co přemýšlejí ty mladí kluci, co jim je 15, 16, 17, 18, jednoznačně běžte, běžte ven, nebo je to opravdu individuální, ať si každý to rozmyslí podle svého uvážení? Já si myslím, že to je hodně individuální a záleží, v jaký ten daný hráč je pozici. Ale jak říkám, třeba pro mě prostě tohle to bylo to nejlepší, co mě mohlo potkat. Kromě toho, že to má neskutečnou úroveň, tak jak, jak už si říkal, tak člověk se naučí jazyk, osamostatní se, má ty zkušenosti k nezaplacení, získá nový kamarády a k tomuto vzdělání. No, a potom jako nejlepší na tom je to, že prostě jakmile tu školu dokončí a má ten diplom, tak z té úrovně prostě pak se může, může někam dostat a může se zaměřit jenom na ten hokej a s čistou hlavou, že má za sebou ten diplom a že kdyby se náhodou něco stalo, tak, tak, tak má ten diplom. No. Jako, ale hlavně, hlavně jako mě spíš, kdyby, když třeba ty lidi říkají, že jo, tak on jde na školu, on třeba nechce hrát hokej, to mě hodně zaráží, protože já jsem vždycky ten hokej chtěl hrát a chci ho hrát a to je vlastně můj největší cíl po týhle sezóně, hrát profesionálně hokej. Ale myslím si, že budu mít obrovskou výhodu s tím, že za sebou budu mít ten diplom, že budu mít vystudováno. Teď se teď na školy můžu nechat a soustředit se nám na hokej a s čistou hlavou se do toho vrtnout a ať už budu hrát kdekoliv, tak, tak se o to poprat. No. A jaký tam máš zaměření studentský na Cornellu? Já mám ekonomiku a finance, no. Takový obecný. Ale... Takže agent. Hráčský agent minimálně. No, no, přes finance, ale. To by bavilo co, Jardo? Já jsem studoval sociologii. Já jsem začal už na škole, jakoby humanitní vědy a mě to docela mě to jako chytlo a ten obor mě dával takový největší smysl, že jako tam o těch lidech mě to docela, docela mě to tam jako bavilo, no. Vy tam hrajete asi 40 zápasů maximálně za sezónu. Tak, no. Což je na první pohled jakoby málo, ale v tom režimu, to je tak akorát asi, že jo. Pořád jste vlastně v režimu takového hodně trénování. Kluci, určitě bude zajímat naše posluchače, vlastně kolik lidí se o vás stará, že jo. Tady Ondra zmiňoval, že mají nějaký skills tréninky. Ondro, můžeš říct třeba, kolik Cornell má skills coachů nebo prostě development coachů, který prostě tě developmentujou na ledě, kolik máte prostě off-ice trenérů prostě v posilovně nebo prostě nějaký takovýhle, aby si to prostě ty, ať už rodiče nebo ty hráči prostě dokázali představit, jo, jaký, jaký vůbec ten coaching tým funguje kolem univerzitního týmu. Tak takhle, my bohužel nemáme trenéra zaměřeného speciálně na skills, což si myslím, že je, je velká škoda, ale máme vlastně, se to vidíš. Máme vlastně hlavního, hlavního trenéra a pak máme k tomu vlastně asistenty? Tři asistenty, který se zaměřují a dělají to skills. Potom máme dva videotrenéry, který rozebírají už tréninky, tak i zápasy. Bohužel, tam na, bohužel nás tam natáčeli na tréninkách, takže kdyby náhodou někdo něco vypustil, když se ten nedívá, tak na té kameře to je, takže to je docela nepříjemné. Dostáváš z tréninku třeba videa, jo. Každý hráč dostanete nějaký šoty, nebo
No, tak... Takže ze zápasu asi určitě, ano, že jo, ano. Dostanete střídání, že jo, abyste si to prohlídli, co jste dělali, ale třeba z tréninku taky, jako... Z tréninku se na... Když ho poprosíš, tak by ti to mohl střídat, ano, jo? Ano, když ho poprosíš. Je to individuální. Jo, jo, ale jinak to máš prostě dlouhou pásku a jako můžeš se na to na celý můžeš podívat. Na to podívat. No. Ono, co spíš slouží jako pro ně, že právě chtějí vidět, kdyby náhodou někdo nemakal, protože náš trenér například se po každém tréninku vždycky v rychlosti podívá na celý ten zrychlený záznam z toho tréninku, to znamená, to slouží hodně pro ně, ale kdyby člověk k tomu má přístup, máme tam velký videomístnosti, kdyby jsme chtěli, tak se můžeme podívat na ty svý videa. No a to znamená, máme potom dva kustody konečního trenéra, který mu pomáhá ještě vlastně studenti, kteří tam pracují v tomhle tom oboru a nějaký fyzioterapeuty, takže ten tým je jako velký, ale zrovna toho skills coache to bohužel u nás nemáme, nevím, jestli my ho tam máte. My taky ne, jako vyloženě. Jako vyloženě, který vyloženě. Zaměření, jo, že by prostě ano. Hráčovi řekl, hele, ty potřebuješ bruslení, prostě třeba přímý, jo, tady nebo přešlapování, tohleto, zaměříme se na to. To vyloženě může žít to... jako třeba na led tam, kdy chceš, nebo... Jo, ale na toho trénování je tam tolik, že vlastně, jasně. No, u nás třeba náš trenér to neměl rád. Já jsem třeba kolikrát, já bych si šel strašně, jak máš všechno k dispozici, jak já bych si šel zastřílet, protože proč bych chodil střílet na střelnici, jasný, když můžu být na ledě, jenomže když jakmile jsi tam vles v holeních a v bruslích, tak už byl oheň na střeše. Ale to je podle mě strašně jako individuální, protože třeba v Michiganu chodí před zápasem si jako jenom střílet a jenom v botech. Stadion jste měli jenom pro sebe. Hle, a důvod občas... toho? Promiň, oheň na střeše je důvod toho, když se jdeš vlastně sám zlepšovat ve volném čase? Nevím vůbec, měl to jako v nátuře. Nebylo to jako, že by že musí být měl k tomu. No. No. Je to škoda ty skills, to je jedna z věcí, co si myslím, že tam nám čekali osobně asi. Tam chybí. No, člověče, protože... já bych čekal, no, že prostě máte třeba dva, tři jo, skills kouče, protože když vidím ty hráče, který po té Evropě jdou z NCW, tak vidím, že mají prostě perfektní skills. Jo, teď je otázka, kde to naberou. Jo, jestli toho, že prostě hodně trénujou, že jo, a samozřejmě má to obrovskou kvalitu, jo, nebo prostě přes léto k někomu chodí, někam chodí a pak v sezóně, že jo, si to prostě dělá, nebo jo, pracuje si na tom. A samozřejmě na tom detailním zlepšení, že jo, protože každý hráč potřebuje něco jiného a ty se potřebuješ zaměřit prostě na ten prvek, který aspoň třeba říct jeden rok, hele, budu dělat prostě tady to, jo, zlepším, další rok zase si nabalím a prostě budu si to takhle nabalovat, no. Je to neuvěřitelný. Vlastně tam to vybavení a tohle to všechno tam je obrovský, je to hrozně moc, ale jak říkám, tohle je prostě jedna z věcí, co mě tam osobně trošku chybí, protože už nám dokupovali i nějaký takový ty virtuální reality a ty máme tam jako střelnici taky v pohodě, ale bohužel osobně si myslím, že ty skills, kdybychom tam měli vyloženě speciálního trenéra na skills, tak máme to 4x v týdnu, tak by to možná mohlo být ještě, mohlo by to každému hráči ještě víc prospět, ale jak říkám, nemáme si na co stěžovat, jako ty asistenti dělají hodně práce, co můžou. No, ale tohle je zrovna škoda. No. Kluci, co ubytování? Co bydlení vlastně? Jako, když se zeptáme, kde bydlíš, jak bydlíš, prostě jo? Bydlení si myslím, že se jako liší na každý škole, že to má jinak, protože my jsme třeba, vím, že na některých školách bydlejí rovnou v bytě a my jsme bydleli prostě na koleji ve třech lidech, já jsem spal nahoře na palandě a měli jsme sdílený koupelny, sdílený záchody, všechno, jako s celým patrem. A potom druhý, třetí rok jsme byli normální. S celým patrem koupelny? S celým patrem. Takže jenom kluci s klukama, holky jo, s holkama, jo, nebo dohromady? Ne, dohromady ne, nebylo. Že by hodil holky, měli záda, no. Ale o to se teď zase já. Což by bylo skvělý, to by byl výborný benefit, ne? Porodnice se nevejde do kampusu. Takže tady vlastně v 18 letech nebo v 19 letech si spal na palandě. No. A to, vadilo ti to nebo ne, Jaro? Ani ne. Já jsem byl rád, že já jsem tam byl zase jako trošku sám. Jo. Že jakoby, jakmile jsem si vylez nahoru, tak jako na mě nikdo občas si něco cítil, že jo, ze spoda. No, když, ne, ne, no. Když byly luštěniny. No. Ale právě jak říkáš s těma holkama, s klukama, že třeba jakoby kluci nesmí ani na jako holčičí. My jsme byli na katolické škole a tam normálně v holčičích těch jenom je sekuriťák, který tě vyloženě jako nepustí do jasně, nepustí. Že, nebo minimálně do nějaké hodiny musí být prostě venku. Jasně. Že, a potom druhý, třetí rok už jsme byli jakoby v bytě, 6 kluků v bytě, kuchyň, obývák, prostě 2 koupelny,
A poslední taky v pokoji spíš sám nebo zase? Ve dvou. No. Na manželský máš... nebo každý máte svůj? Každý svůj. Každý svůj. Když tebe nebude hokejista, tak tebe bude mnich. No. S diplomem. No a poslední rok. A tam si vaříte, jo, sami nebo jako děláte nebo nakupujete? Ne, já jsem měl tu kafetérii dvě minuty od kde jsem bydlel. Kde jsi bydlel, takže... Oba dva roky. Takže, jenom dvě minuty do kuchyně. Jo, mě to vyhovovalo prostě, že jsem jako jenom pípneš a najíš se, jak moc potřebuješ, no, napiješ. Já jsem tam pak chodil jenom... Maminky se určitě zeptají, co pořádek, kdo dodržuje pořádek, nebo jak to funguje? Ondro, ty už se usmíváš, tam bude zlo... Známkování. Tam bude nějaký bordel, nebo kdo ti tam, kdo vám tam uklízel? Měli jste srandu třeba? Jo. Měli jste hodně srandy. Prostě jako v tomhle Američani jsou super, že jako, jak oni jsou sociálně na tom úplně jinak než my, protože to třeba pro mě bylo, všichni se na mě usmívali, ty než všichni se na té usmívali, tady je to prostě se obráceně. No. Já jsem, oni se ptali mě, jestli jsem v pohodě a já jenom takhle normálně jako koukám, že jo. My jsme nasraný jako pořád. No, v tomhle je to jako zase něco jiného. My to máme obráceně, my jsme nasraný, když jsi nasraný, tak jsi vlastně v pohodě. No. Problém začíná, když se směješ. Když se někdo směje, tak jsi podezřelý. Třeba u nás jakoby v lize jsme měli main a to je úplně, tam není nic. Uh-huh. Takže lidi chodí jenom na hokej, je to stará hala a máš bránu a nad tím máš prostě jakoby opatrovejš je tribuna. Přímo jako nad brankou. A prostě na našeho brankaře řebou, ten z toho byl první rok, ten vůbec nevěděl, jako, co se děje. Oni si najdou prostě, kdo je tvoje máma, kdo je tvoje babička. No a švédsky ti říkají prostě, jako co tam s ní dělají, že jo. Prostě úplně jako v tomhle jako je to strašný zážitek, strašný jako ty studentní sekce.